úvod zatím. A teď to bych poprosil pana generálního ředitele Povodí Vltavy, doktora Petra Kubalu. Vím, že má krásné prezentace, takže jsem na to vědav. Vás zdravím tady všechny, děkuji vám za pozvání. Já jsem si udělal spoustu poznámek spíš k tomu, co už tady zaznělo, ale beru to, že to je teda diskuzní seminář, tak něco řeknu na úvod a potom můžeme diskutovat i o mnoha jiných věcech. Nicméně část, pár obrázků tady mám. Zdravím kolegu Malíka. Zdravím. Bedlivé vás vidím tam, víte, tak proto vás zdravím. Vás tam vidím na prezentaci. Tak, to nejsem já. To nevadí, já přitom můžu mluvit, jestli vám to nevadí. A já, i když ten první obrázek je takový docela stěžejní, možná mám na to trochu jiný pohled. Tak počkáme, dobře. A pak mi řeknete, že 7 minut je pryč, že jo, to já znám tohle. Kam mám mačkat? Doprava doleva. To snažím se, jak divej. Tak je tak. Ono to nejde. Nejde to? Nejde to, no. Nejde to. Dobře, nevadí, už to nebudu zdržovat. Já to možná pojmu trošičku jinak, než tady úplně zaznělo na začátku, protože upřímně řečeno, všimněte si, končíme všude u peněz, u financí. Ale jako to, přeci otázka řešení problematiky sucha v dané chvíli nemůže být boj v předhánění se, kdo zajistí víc miliard na řešení nějakých opatření. My musíme schánět finanční prostředky na ta opatření, která jsou smysluplná, mají nějaký efekt a jsme schopni je zrealizovat. A to si myslím, že trochu pomíjí, protože navážuji na to, co tady zaznělo. Říkám, není to souboj čísel. A co neustále platí a platit bude, tak je to prostě základní koloběh vody v přírodě. To nám někdy uniká, tohle z toho, ten se nezmění. Nebudu hovořit vůbec o klimatické změně, protože tomu nerozumím. Názory na to mohou být různé, ale budu se věnovat vodě a problematice vlastně toho, co se týká sucha, nedostatku vody a tak dál. Ale tyto zákonitosti jako jedny z mála neustále budou platit. A co je důležité, je to, a možná to s tou klimatickou změnou trochu souvisí, člověk tento koloběh vody vlastně svým způsobem nějakým způsobem ovlivňuje. Negativně nebo pozitivně. Jsme v době, kdy cítíme spíš negativní dopady nějaké, ale nemusí tomu tak být úplně všude a nemusí tomu tak být vždy. A mohou to být věci, které nebo ty negativní dopady jsou zapříčiněny čím? Samozřejmě společností jako takovou. To je ten koloběh, beru jako koloběh na celé planetě. Můžeme si to zužovat do určitých prostor, že jo, podle světadílu, můžeme si to dělit podle politického uspořádání, můžeme si to dělit do různých dalších věcí, ale všude nakonec skončíme u stejného. Jestli můžu další obrázek, tak tady zaznělo od paní senátorky, že lidé tomu nerozumí, myslím, vysvětlování problematiky sucha a nevždy to dobře vnímají. Myslíte si, že byste mi mohl schodit ten černý čtvereček nahoře z toho? A já si to tak úplně nemyslím. Schválně tady mám takovej obrázek, který používám velmi často pro srovnání. Všimněte si, že je z roku 2016 a již v roce 2016 na Světovém ekonomickém fóru probíhala určitá akce dotazníková nebo průzkum veřejného mínění, čeho se lidé obávají v následujících 18 měsících a v příštích 10 letech. Všimněte si, že ta otázka, co se týká nějaké, tehdy to byla otázka začátku migrace, že jo, vlastně z Afriky do Evropy nebo z Asie do Evropy a tak dále. Takže to tam bylo samozřejmě prioritní, čeho se lidé obávali. Ale co se týká té vody, krize vody, tak v tom delším výhledu nebo střednědobém výhledu už to bylo na prvním místě a veškeré ty věci, které s tím souvisí. Když jsme si tehdy srovnávali to s průzkumem veřejného mínění, který byl proveden v České republice, tak byl trošku obdobný. Jsou tam různé drobné niance, ale moc se to od toho nelišilo.
byl zveřejněn nějaký průzkum, možná ne až takhle rozsáhlý, teďka je to někde minulý měsíc, a problematiku sucha, případně nedostatku vody, tam zase vnímala velká část Čechů jako problém. Ale teďka jde o to samozřejmě rozklíčit, čeho problém. Jestli nebudu mít čím zalévat vodu na zahrádce, jestli mám kůrovce v lesích, jdou mi pryč lesy, jestli nebudu mít co pít. Je to, tam je velmi mnoho pohledů, ale to, že ten problém společnost vnímá, tak tam je. Souhlasím s tím, a pod to bych se podepsal, že samozřejmě vysvětlování, osvěta a vůbec takovéto zatažení celé společnosti do toho problému úplně nefunguje a vychází to nebo koresponduje to s tím, jaké je venku počasí. To je z něho. Je hezky, svítí sluníčko, můžou být nízké průtoky, je zemědělské sucho a tak dál, tak se všichni vrhneme, budeme řešit sucho. Většinou ta jednání pak probíhají, když prší nebo je ošklivo a v podstatě to nikoho nezajímá, ani ta média. A tím jdu k tomu, že nám prostě chybí jednoznačná kontinuita. A teď směřuji zejména k našim politikům v tomhle tom, protože oni musí držet nějaké koncepce, oni musí držet nějaké principy, také to tady z toho zastavuje úplně jedno, která vláda tam je. Samozřejmě, že opoziční politik je vždycky ten chytřejší, že jo, protože v tu chvíli nemá tu odpovědnost, pak se to zase vymění někdy. Ale když se na to podíváme zpětně v tom čase, tak prostě ten problém je furt stejný. A možná právě to, že se to někdy řeší či neřeší a vracíme se k tomu a začínáme mnohdy, zejména v koncepcích od začátku, tak to ty lidi unavuje, tu společnost, a pak ta důvěra je slabá. Můžu další obrázek? Základem úplně všeho... To možná další nemám už, vidíte. Mám. Tohle tam fakt mám, jo. Jo, takže... Tady bylo zmiňováno, jak paní senátorkou, pak panem ředitelem Kunou, otázka koncepce na ochranu před následky sucha pro území České republiky. Je tady vypsáno těch de facto 5 pilířů, nebudu je úplně opakovat, paní senátorka je tady zmiňovala. A teďka k tomu řeknu něco jako jeden ze spolupředsedů této komise. V roce 2014, kdy byly takové už první dopady v podstatě nebo náznaky toho, že bylo sucho a že to období bude suší, tak tehdejší ministr zemědělství pan Jurečka a tehdejší ministr životního prostředí pan Brabec založili takzvanou mezirezortní pracovní skupinu Voda sucho a popíšu na tom. Na ministerstvu zemědělství vznikla pracovní skupina Voda, na ministerstvu životního prostředí vznikla pracovní skupina Sucho. A protože pak bylo potřeba vytvořit jeden orgán, tak je to Voda, pomlčka, sucho. Já tím nic nenaznačuji, ale jenom tím říkám, mohlo se to jmenovat, že by našli se společný název třeba nebo tak, ale už i tohle z toho něco deklaruje. Byť musím říct ze své vlastní zkušenosti, že si myslím, že se ty věci těchto rezortů přibližují, že prostě ten zájem si myslím, že tam je svým způsobem společný. Tomu se nesměju, to říkám vážně. A tahle pracovní skupina vytvořila podklady, na základě které byla zpracována právě ta koncepce na ochranu před následky sucha nebo negativními dopady sucha na území České republiky. A de facto ukončila svoji činnost. Ta koncepce, když nabyla svoji účinnost, a to bych trochu rozporoval tady, co říkala paní senátorka, tak má jednoznačné úkoly a má jednoznačné odpovědnosti. Odpovědní za konkrétní úkoly, které tam jsou jednotlivé rezorty. Je tam vysloveně ministerstvo zemědělství, ministerstvo životního prostředí, ministerstvo obrany, ministerstvo vnitra, ministerstvo průmyslu a všichni tyto tam mají nějaké úkoly. A následně byla obnovena činnost té mezirezortní pracovní skupiny, která je složena jak ze zástupců jednotlivých rezortů, tak i z jiných lidí, jako je třeba kolega Danielka, který se teda musel omluvit, to je ten druhý spolupředseda té skupiny. A vidíte, že nejsme ani jeden z nás zasažený jakýmkoliv tímto rezortem, jako zaměstnanci, byť každý spadáme samozřejmě pod organizaci, která je řízena jedním z těch rezortů. A tato skupina má nyní za úkol dohlížet na to, jak jsou ty úkoly naplňovány. Ta koncepce je do nějakého časového rámce, kdy má být zajištěna. A myslím si, že není nic špatného.
paní senátorka tady citovala závěr z druhé skupiny, což je skupina Senátu Voda Sucho, kde jsem taky jejím členem, takže jsme tady dva. A troufám si říct, trochu mě to mrzí, že závěry té mezirezortní skupiny byly tak trochu politicky zneužity k tomu, že se hned začalo deklarovat, podívejte se, nenaplňuje se to, není tohle, není tohle, není tohle. Já jsem přesvědčen o tom, že není účelem něčeho říkat si každý rok, jak všechno běží, a pak na závěr se divit, že něco není, nebo obhajovat něco, proč se to neudělalo. My jsme jako členové té skupiny upozornili na určité věci, které je potřeba zrychlit, které prostě neběží. A samozřejmě to má iniciovat to, že víme, proč neběží, proč je potřeba to zrychlit. A dostaneme se do legislativy, dostaneme se do financí, dostaneme se do mnoha okruhů, které v podstatě je potřeba řešit, a kým převážně našimi poslanci, tak aby umožnili realizaci. A zase tady souhlasím s tím, co říkala paní senátorka, spoustu věcí nám neustále chybí, ale ty věci nám chybí roky. A vždycky se najde něco, co má trochu větší prioritu, a tady dnes ty věci malinko opadávají. Jestli můžu další obrázek k té diskuzi. Já sice řídím státní podnik Povodí Vltavy, což se dá říct, že hospodářský rezort, ale vzdělání mám přírodovědné, takže je to takové zvláštní a možná o to lépe se mi samozřejmě na to nahlíží. A tohle je pro mě ve veškeré té diskuzi, která se kolem toho utírá, zcela základní sdělení a základní informace. Prostě všichni se ztotožňujeme na tom, že alfou omega ve věci ochrany nebo zabránění negativním dopadům sucha, nedostatku vody, retence vody v krajině. O tom si můžeme povídat pak separátně v rámci diskuzi, že jo, těch témat je mnoho. A současně musíme mít, narážím na ty nádrže, jak tady byly zmíněny, samozřejmě nějakou akumulaci vody, kterou zejména v tom období, kdy to sucho je, tak můžu využívat. A to je podle mě ten střed, který často je, a vnímám ho jak mezi odbornou veřejností, tak mezi politiky, tak mezi společností, že některé věci jsou vysvětlovány jinými významy, než ve skutečnosti mají, a teď vůbec nebudu říkat, kdy je to záměrně, kdy to je třeba opomíjením dodržování terminologie nebo neznalostí nebo tak, ale to nám potom vytváří ty problémy, které vlastně zdržují přípravu a realizaci takových opatření. Prosím další obrázek. Zaznělo tady, že jo, extrémy, povodně sucho, tak tady jenom, aby jsme se mohli podívat, jsou to hezký obrázky, ten vlevo nahoře, možná to mnozí z vás znáte, když tam pojedete dneska, tak vidíte ten vysoký most, to je městský okruh kolem Prahy. Podívejte se, kde byla voda v roce 2013, že jo, to je soutok Vltavy s Berounkou. Na druhé straně v pravodole Orlická nádrž v roce 2018. Nahoře Kapenková závlaha. Čili ty extrémní hydrologické jevy tady vždycky byly, jsou a budou, a my je neumíme nikdy vyřešit. My se na ně nepřipravíme tak, aby jsme jim zabránili. A můžeme nebo musíme dělat opatření, která sníží ty jejich negativní dopady. Prosím další, ať je to o povodních, ať je to o suchu. A v podstatě nejsem, říkám, nevím, používáme tady ten pojem klimatická změna. Jestli je to klimatická změna nebo není, nevím. Ale zcela jednoznačně je to, že žijeme v období, kdy dochází k výraznému střídání těch extrémů. Tady pan kolega říkal, pak si můžeme říct něco v diskuzi o průtocích a tak dál, ale zcela jedna věc je jednoznačná. Úhrn srážek, říkal by to kolega Danielka, který se omluvil, na našem území je v podstatě stejný, ale výrazně se změnilo rozložení, jak co se týká času, tak co se týká toho množství. Jsou častější přívalové srážky, jsou prší v období, kdy to nebývalo tak zvykem za ty poslední roky, divíme se tomu, ale to není v podstatě nic neobvyklého. Pak tady vidíme zcela vyschlé vodní toky, vypadá to jako klasické lesní úvozové cesty a vedle toho zase zatopená široká území, že jo, při povodních. Prosím dál. Tady to je takový hecující slide, který v podstatě zareaguje na to taky, co tady zaznělo. Myslíte si, že všichni víme, co chceme? Já to považuji jako za docela zásadní otázku a chceme všichni retenci vody v krajině. Když začneme hovořit o tom, v čem teda bude retence vody v krajině.
zcela jednoznačně to bude změna obhospodařování zemědělských pozemků, zamezení erozi, začnu půdní erozi, souvisí s tím samozřejmě větrná eroze, budou to revitalizace vodních toků, budou to obnova mokřadů, budování nebo obnova rybníků starých. Takovýchhle věcí máme mnoho a myslím si, že se dají realizovat a realizují se, zejména teda, když jsme u toho, jak jsou financovány z programu operačního programu životní prostředí ministerstva zemědělství. Ale pak jsou jiná opatření, která směřují k tomu, aby jsme tu vodu mohli zadržet. Všichni z nás, že jsme se ve škole učili a je to svatá pravda, že veškerá voda, která u nás spadne, tak od nás odtéká. Takže ta doba, kdy dělali naši předkové meliorace, odváděli vodu rychle, všechno odtéká pryč, tak prostě je daleko za námi. Všichni víme, jaký to má negativní dopad na tu krajinu a na přírodu, ale ono vrátit to zpátky, to je na desítky let. To není něco, co bude v rámci jednoho volebního období nebo v rámci několika prvních desítek let. Je to opravdu na dlouhou trať běh, ale měli bychom si to nastavit tak, že ten komplexní pohled, že na tom budeme trvat, že se to bude dělat a že v podstatě ti, kteří nás zastupují potom v politice, tak budou na některé věci navazovat, že ty koncepce, ty strategie budou neměnné, že prostě není možné, aby každý 4 roky se začínalo od začátku v mnoha dokumentech. Tím ztrácíme ten čas a tím ztrácí se ta důvěra veřejnosti v to, aby se dělalo. Co vidím za zásadní, co chceme, a je to otázka úplně stejná jako při povodních, tak při suchu. Spoustu opatření musíte někde fyzicky realizovat. Takže nakonec skončíme už v tom konkrétním místě, kde budu něco dělat. Musím se tam dohodnout s obcí místní, se samosprávou, s dalšími. A teď si vemte, že převážná většina takovýchto opatření neslouží té konkrétní obci, ale je to ve prospěch třeba obce jiné. Je to, ať je to na sucho opatření, ať jsou to protipovodňová opatření. Vy se vůbec nedohodnete s tou obcí a už to tam začíná to první. My tady nebudeme přeci zatíženi něčím, co pomůže někomu jinému. A rozhodování starostů je velmi komplikované v tomto, protože samozřejmě oni by měli nebo musí upřednostnit zájmy svých voličů, kteří tam byli a třeba chtějí udělat osvětlení, školku vybudovat nebo něco, to je zcela legitimní, a ne, aby tam dělali rybník, kterým bude nadlepšován nějaký tok pro obec, která je dole a nemá. Čili to jsou všechno věci, které, to samé ochrana před povodní, nějaké protipovodně opatření, jsou to věci, které nejsou vyřešené a v této souvislosti, to tady možná zmíněno nebylo, je to, že chybí nám to uvědomění, že ta voda je ten nejvyšší veřejný zájem. A při realizaci mnohých těchto opatření to krachuje právě na tom, ať jsou to opatření jedny nebo druhý retenci vody v krajině, nebo řeknu ta technická. A právě si myslím, že tím, že neumíme dodržet a prosazovat nějaká koncepční opatření tak, aby se vedlo k jejich naplnění, říkám, na období, více do volebních období, tak to vypadá potom, že se kolikrát vracíme neustále na začátek. Další, prosím. Tady vodní nádrže, byla tam paní senátorka zmínila výhledové vodní nádrže, nebudu to zmiňovat teďka v rámci toho úvodu, ale byl bych rád, kdybychom se k tomu potom mohli vrátit a tady to je jenom taková ukázka toho, že v podstatě i ty vodní nádrže mají jiný smysl ještě, než je zásobování pitnou vodou a tak dále. Nadlepšují průtoky na vodních tocích a zejména v tom období roku 2015 až roku 2019 to ukázalo zcela jednoznačně ten pozitivní efekt na vodní a na vodu vázaný ekosystém, na hladiny podzemních vod, na nařiďování samozřejmě vyčištěných odpadních vod a tak dále. Myslím si, že nelze tady zcela oddělit, řeknu, tu sféru ochrany přírody a krajiny a vy jste to nazvala, paní senátorka, jako tu hospodářskou sféru. Přeci musí tam být nějaký konsenzus, protože žijeme v nějaké době a je nutné respektovat i názory samozřejmě té hospodářské sféry. Lidi jsou zvyklí na nějaký blahobyt vodní minimálně a teďka, když začnete někomu něco omezovat, všichni to berou jako samozřejmost. Žijeme ve vodním blahobytu. Teď i ty vodárenské společnosti dovážejí vodu do vodojemu v mnoha obcích.
a koncový spotřebitel vůbec neví, že to nemá už z těch zdrojů podzemních vod, který jsou tamhle u lesíčka za obcí, ale že jim to tam každý den dovážejí dvě cisterny. A v tu chvíli samozřejmě není motivován k nějakému přemýšlení o tom, že je nutné něco realizovat navíc nad rámec toho, co dělá. Prosím dál. Tady jsem vám vzal ukázku teda z toho našeho oboru. Vidíte tady napřímený vodní tok a co se z toho dá udělat formou revitalizace. Tohle je konkrétně Stropnice u Nových Hradů v Jižních Čechách. A jsou to paradoxy, a schválně to tady mám. To napřímení se udělalo jako kompenzační opatření pro zemědělce v té době v rámci výstavby jaderné elektrárny Temelín. No tak my potom po x letech jsme po dobu přípravy 9 let a 2 let realizace z toho dělali zase zpátky vodní tok, který pomáhá jednak zadržení vody v krajině, jednak plní nějakou tu svou ekologickou funkci a napomáhá vlastně v té přírodě, že jo, k té zadržení vody v krajině. Mám tam ještě, myslím, jeden obrázek, ten je tady kousek od Prahy, Loděnice, Nenačovice, u Berouna. A teď si vemte jenom, že to třeba na těch úsecích je, to je hned po realizaci, když se tam pojedete podívat, teďka je to zarostlé, jsou tam různý, já to neumím, neznám ty brouky, vášky, motýly, je to fajn, kolegové z agentury ochrany přírody a krajiny, další jsou z toho nadšení, protože tam velmi spolupracujeme, ale ukazuju to tady záměrně z toho důvodu, že na tomto úseku třeba, který byl 800 metrů dlouhý napřímení tok, tak teďka tam vodní tok měří 1400 metrů. Takže si dovedete představit, jakou to pak hraje roli, že v rámci těch meandrů k tomu zadržení vody v krajině, podpoře podzemních vod a tak dále. Ale to jsou opatření, které jdou realizovat někde. A jsou zase opatření nebo jiné části vodních toků, kde toto nemůžete udělat. Co je důležité, je to, že takovéto akce trvají někdy i více než 10 let. A to je to, teď se vrátím k tomu, co jsem tady říkal o tom, co nám chybí z hlediska legislativy. Neumíme vypořádávat majetkoprávní vztahy k pozemkům. Když jdete podél jakékoliv liniové stavby, tak teď vezmu vodní tok jako linii, to jsou stovky vlastníků a bez vypořádání všech majetkoprávních vztahů neuděláte nic. Takže ono to potom opticky vypadá, že si veřejnost myslí, teď ono se nic nedělá, ale ono se dělá, ale věci, které nejsou vidět. No a když se potom hovoří o tom, že několik let, že se třeba využije zákon 416 o liniových stavbách, které byly pouze pro dálnice a tak dále, že se bude moct využívat pro jiné věci, no tak pak víte, jak to dopadá, když to projde poslaneckou sněmovnou. Není to taky úplně to, co se třeba vždycky slibuje a nenapomůže to úplně tomu urychlení těch věcí. Prosím dál. Tady jenom jsem chtěl ukázat jedno z nejsušších oblastí vůbec na území naší republiky, výrazně suší než Jižní Morava, mnohdy než Polabí, a je to oblast Rakovnicka. Je to ve srážkovém stínu Krušných hor a to sucho je tam prostě mnoho let. Tady to beru jako ukázku komplexního řešení problematiky sucha, v kterém je využito jak přírodě blízkých opatření, tak technických opatření, tak převodu vody z jednoho povodí do druhého. Jestli můžeme další obrázek, tak je to postavené na tom, že na dvou potocích se vybudují dvě malé nádrže. A říkám, jsou to vodní nádrže, ale vidíte ten objem 0,77 milionu kubíků vody. To je prostě 0,0 nic, že jo? Když vezmu Orlí, který má 716 milionů, Želivka, Slapy 309 milionů a tak dále. Ale jsou na to navázány přírodě blízká opatření a je na to navázán převod vody z povodí Ohře do povodí Rakovnického potoka z Nechranické nádrže. Takže v podstatě to se podařilo, že vláda tento projekt zařadila do nějakých svých priorit a víceméně práce na tom už probíhají. A ta pointa je v tom ta, že to, co se týká, byla zpracována studie přírodě blízkých opatření v celém tom povodí, tak to není tak, že nejdřív postavím nádrže, pak budu dělat nějaká přírodě blízká opatření. Jde to ruku v ruce s tím, dokonce realizace těch přírodě blízkých opatření některých začne dříve než výstavba vlastních nádrží. Má to plnit i ten efekt, aby nedocházelo k jejich zanášení, aby nedocházelo k eutrofizaci, aby bylo možné využít intenzifikace nebo dobudování čistíren odpadních vod v tom povodí, které tam je. A vlastně vytvoří to celé synergický efekt tomu, že v oblasti
kde de facto Rakovnický potok mnohdy, to, co tam teklo, tak bylo jenom vypouštění z čistírny odpadních vod pod Rakovníkem dolů, tak získáváme díky tomu převodu i v povodí nad tím takové množství vody, které bude možné používat i na závlahy, na chmelnice a na další činnosti tam zemědělců. Čili vidíte, že dá se to všechno skloubit dohromady. Ano, také to bude trvat nějakou dobu, a ty práce na tom probíhají a někam se to posouvá. Prosím, další obrázek. Tady narážím na to knížka Budiž voda Izrael. Víte, že často se hovoří o Izraeli ve vazbě na sucho a na to. Ne vše nám může být příkladem, protože si myslím, že nám i značným příkladem s Izraelem může být to, kudy cesta nevede. To jsou mnohé věci, které po těch letech, kdy oni to dělají a máme s nimi jako Svaz vodního hospodářství, jako ministerstvo velmi úzkou kooperaci, děláme pravidelné semináře, tak už vidíme, čeho se vyvarovat. Ale co jim závidím? A myslím, že jim to závidí celý svět toto. Tohle se Siegel, to byl Američan teda, napsal knížku Budiž voda a zcela jednoznačně v ní krásně popsáno to, že oni tím, jak jsou omezeni, jak jsou všude usurpováni, že jakou mají geografické situace, jak jsou závislí na zdrojích vody z golanských výšin, který jim jdou zbytek doplňují ocelenou vodou, tak od malička vědí, že ta voda je to nejcennější, co mají. A troufám si říct, teď to řeknu, možná ani ne tak úplně v nadsázce, tam neexistují takové dohady, jako máme my tady, jestli tohle budu řešit přírodě blízkým opatřením, jestli tohle technickým, nebo tak přijde mi to někdy, že jsme takové dva světy, jako které každý prosazuje to své. Uvažují jednotným způsobem k tomu, aby zajistili dostatek té kvalitní vody, kterou potřebují. A učí to děti v rodinách, od školky a tak dále. Snažíme se samozřejmě i v rámci svazu a myslím si, že tohle jsme řešili i na té senátní skupině Voda, sucho, osvětu. Paní senátorka to taky zmiňovala. Je to nedílná součást toho, aby jsme se do budoucna někam posunuli, protože ty děti, které jsou teďka na základní škole, dejme tomu ve druhém stupni už, či od páté třídy výš, tak těm bude těch 30 ve chvíli, kdy ty problémy negativní budou muset řešit. A neměli by už se začít dohadovat o tom, jestli někdo je z MZE a někdo je z MŽP, nebo se bude řešit, ten musí v tom mít jasno. A ten cíl mají přeci, ten je úplně společný. Jestli můžeme dál, tady jenom v rámci osvěty mohu doporučit, končím, já už končím, výstava Voda a civilizace, běžte se na to podívat, je hezká, koluje v mnoha městech. Jsem chtěl informovat, že je překlad té knihy toho Američana v češtině. No já vím, my jsme to podporovali, no. Tak a už tam mám asi poslední obrázky, tak to teďka, jestli to můžete přeskočit. Možná tenhle tady nechme na závěr, že v podstatě jenom zopaku znovu, základem všeho je zadržet vodu v krajině a mít i nějakou akumulaci. A to je pro zásobování vodou, energetiku, závlahy i pro tu přírodu. Máme spoustu, řeknu třeba lužních lesů a tak dále, které jsou uměle zavlažovány z nádrží a tak dále, bez toho by nefungovaly. Čili nemůžeme ty věci stavět proti sobě a měli bychom společně hledat stejnou retoriku a měli bychom hledat nějaké společné vysvětlování toho, protože si myslím, že ta názorová nejednotnost, která tady je i mezi různými profesními sdruženími a odborníky, vychází z toho, že ne vždy se používá, jak jsem už zmiňoval, stejný výklad pojmů, není třeba úplně vždycky komplexní pohled. Hovořím i směrem vůči sobě. To není jako, že bych říkal, že my to umíme nejlíp nebo tak. Beru to principiálně takhle, to, co je zaznamenáno, a když si teprve potom sedneme v nějakým užším kruhu, tak se dovíme, no jo, ale tohle já vím, že tak je, ale já myslím jenom tohle. Ale ono je to pak medializováno a tím vznikají určité názory, které se potom těžko dál překonávají. Zbytek si teda nechám do diskuze a rád bych vám něco řekl třeba i k těm ochranným pásmům. Tady vidíte vodárenskou nádrž Želivka, 309 milionů kubíků vody zásobuje víc než 1,5 milionu obyvatel a plní svoji funkci nejenom v době sucha. Když bylo nejhorší období suché, to bylo v letech 1983 až 5, tak neustále byla naplněná na nějakých 46%, zrovna tak, když byly povodně v roce 2013
a vezmu teďka pro region pražský a středočeský, musely být zastaveny odběry z vodárny v Káranem z důvodu povodně na Jizeře a na Labi, tak vlastně tento zdroj toto utáhl. Má akorát tu smůlu, že teď se k němu upínají skoro všichni a vypadá to jako, že je pocit, že je bezedná a že všechny oblasti, kde doposud není vodovod, takže se bude natahovat tady ze Želivky, ale ani to není možné. Takže omlouvám se, že jsem to takhle přesáhl a těším se na diskuzi potom s vámi.